Desáté až šesté místo ženy. Šestáková Lenka, SDH Ledenice. Deváté místo Butulová Dana, SDH Poniklá. Osmé místo Dvořáková Radka, SDH Tuhaň. Sedmé místo Klejnová Štěpánka, SDH Obora. Šesté místo Krejčí Kamila, SDH Morkovice. Ženy páté až první místo. Pátá se umístila Lucie Tumová, která nejlepší závod zabila v Bludově v čase 17.34. Celkem získala 150 bodů. Marcela Vrtalová se zúčastnila všech pěti závodů českého poháru. Nejlépe se jí dařilo v Kamenci s časem 17.19. V konečném součtu získala 158 bodů a dosáhla na čtvrté místo. Reprezentantka Kamila Bartošková si nejlépe vedla v Bludově, kde zvládla stovku zaběhnout v čase 16.81. Celkově nastřádala 171 bodů a získala bronzovou medaili. Kateřina Borovičková se prezentovala nejlepším závodem v Praze s časem 16.92. S konečným součtem 175 bodů obsadila zástupkyně z Morkovic druhé místo. Mistrovskou formu měla Karolina Vivialová v celé sezóně českého poháru. Zvítězila ve čtyřech závodech, nejlepší čas zaběhla v Bludově 16.53 a s rovným součtem 200 bodů jí zaslouženě patří první místo.